Dámy a pánové, naším dalším hostem je Stanislav Diviš. Stanislav Diviš, malíř, jeden z tvrdohlavých, ale taky muzikant, krásné nové stroje. To mladší možná neznají, starší si jistě vzpomenou, a když si nevzpomenou, my jim to připomeneme. Někdo nosí produkty ze zahrádky. Ano. Já jsem si dovolil tady vlastní tvorbu. Vydávání knížek, tady jsou básně, ano, to je a dneska toho, no, co jste právě zpropagoval. Tak děkuju moc krát, to je krásný. A Stanislave, ty jsi měl teďko výstavu ve Špálově galerii, že jo? Ano. Takovou soubornou. Nebyla úplně soubornou, ale byla to výstava, jednak Špálová galerie je vždycky prestižní místo, jak živa to tak bylo, i když prožila drobné periody takového úpadku, ale už zase to je teďka galerie, která na sebe strhává pozornost a v ní je vždycky prestiží mít výstavu. No, a já jsem tam udělal pro tento projekt speciálně, jsem udělal úplně nové obrazy, takže se nedá říct souborná. Protože to byly nový věci. Aha, nový věci. Prosím tě, ale já myslím, že u tebe je zajímavý zaprvé, ty jsi se pracně dostával k tomu výtvarnému vzdělání, pak tě vyhodili, pak jsi tam nakonec zase ale učil na Umprumin akademii. To byla premisa, kterou jsem si říkal, když po revoluci někteří, včetně Milana Knížáka, si dělali doktoráty dodatečně a tak dále. A říkal, nechceš si dodělat teďka tu školu, když ti bylo ukřivděno. A říkal, ne, proč bych si ji dodělával, já tady přece budu potom učit. Ano, já tady budu učit. Ale ono to opravdu byla pravda. Tak. Ne, ale já bych si s tebou rád prošel ty tvý profese, těch bylo dost. Těch bylo hodně. Tak vem to. Nejdřív jsi byl elektromonter, nebo co to bylo? Já jsem se vyučil na povrchových dolech elektrikáře. Elektrikář, s tím jsi začal. A pak jsem měl takový období různých profesí, například závozník v pivovaru, kreslič na vykopávkách, sběrač jahod v NDR. Pak jsem taky vykládal šífy s obilím. Pak jsem byl, jedno z nejkratších zaměstnání bylo v rámařství. Tam jsem totiž nastoupil v pátek, v sobotu jsme měli takovou tu směnu dobrovolnou, kdy se uklízí, to jsme hráli ping-pong a v pondělí jsem dal výpověď. Jo, tak to šlo. A ještě jsem měl vlastně kratší zaměstnání jedno. S první ženou jsme si vymysleli, že bych mohl jít dělat do Děčína na plavbu, až bych se dostal do zahraničí, protože mě tehdy nějak moc nepouštěli. A říkal jsem si, tohle by byla cesta, že bych mohl vyjet a vydělat nějaký peníze. A když jsem do toho Děčína přijel a zjistil jsem, že na mě nevyšla řada u lékaře ten den, a tak jsem měl čekat do druhého dne a mezi tím ti, co podepisovali smlouvy, přišli s tím, že nikam se jezdit nebude, že teď se budou jenom odšmírovávat ty lodě, které přivezli na rekonstrukce, tak jsem se zebral, jel jsem domů. Ale to ještě nebylo to zaměstnání. Přijel jsem domů, říkal jsem, tak tohle nebude, šífy nebudou, zahraničí nebude, televizi si musíme odpustit. A šel jsem se přihlásit do fabriky, která se jmenovala Pragovka v Kutné Hoře. Tam jsem teda přišel, dostal jsem razítko nástupní jako technik, ale musel jsem k lékaři do města. A když jsem do toho města šel, tak jsem po cestě potkal známýho a ten říkal, čiče, my scháníme teďka technika na bytovým družstvu, nechtěl bys tam nastoupit, je to zbytem. Je to zbytem. A tak jsem k tomu lékaři nedošel. Vrátil jsem se ten samý den na ten podnik, kde mi dali razítko, že mě zaměstnávají, a požádal jsem, jestli by mě dali to výstupní razítko. Ty na mě koukali jako na blázna. Dostal jsem ovšem to razítko, skutečně to výstupní. Vstupní. A ještě ten den jsem dostal razítko zase jako přijetí, ano, vstupní, do toho bytového družstva. Takže to byla nejkratší, to byla taková největší. No, ale tak ty z toho dělal, já jsem dlouho neslyšel o nikom, kdo by měl tolik profesí jako ty. A do toho ještě to malování a ještě kapela, že jo? No, tak to bylo od 80. let a tyhle ty atrakce byly trošičku dřív. To byl ten přelom 70. 80. let, kdy se schánilo zaměstnání, aby se v něm dalo právě ještě dělat potom něco jiného. No a malování, na to si přišel, jak prostě tě to bavilo? Já jsem dělal zkoušky sedmkrát. Neboť neodbytnej. Neboť já jsem byl autodidakt a jako autodidakt jsem zkoušel, kam by to vlastně šlo. Já jsem chtěl malbu, takže na malbu. Když jsem přijel poprvé na přijímačky
na malbu na Vysokou školu uměleckou průmyslovou a teď jsem přišel a teď doma samozřejmě dba na teď mě dali do obleku, že jo, aby si jel slušně oblečený. A teď já jsem tam přišel a tam stála ta řada těch vágusů a teď měli ty pulitry okovaný a ty kožichy a teď všelijaký šály a teď já tam stál v oblečku. No, byl jsem hodně trapnej. Takový venkovánek. No, byl jsem venkovánek, který nevěděl vůbec, jak to chodí. Chodí. Jak má vypadat bohem a malý. No, takže takhle probíhaly ty první přijímačky, takže tam to teda nejenom, že tam jsem neuspěl, ale opakovalo se to teda ještě několikrát, ale pak, protože přece jenom jsem zaznamenal určitý postup a jako už jsem nebyl úplně v těch posledních, ale přišlo doporučení, protože už jsem měl rodinu a první dítě a říkali, no prosím tě, jak ty se hlásíš na malbu, tam přece není žádná velká šance se uživit, co to je za nápad. Mohl bys být restaurátor, to přece jenom jako s tím souvisí a zároveň je tam nějaká šance, že přece jenom je to profese a mohl bys si vydělat peníze. Tak já jsem se pak hlásil na restaurování a tam jsem se na podruhý dostal. A jenže taky tam byl profesor Ondráček, který preferoval lidi, kteří mají zájem o to dělat ještě něco navíc. Jako volnou tvorbu, on dělal sám grafiku volnou. No jo, jenže po roce profesora Ondráčka vystřídal profesor Toroň a ten zase měl úplně opačný názor. Uhum. A teď byly situace, kdy jsme měli model, seděl nám tam takový starší pán, který byl trošku takový omšelej a celý šedivý a teď... Asi o sebe nedbal, jako... No. Nedbal zřejmě o sebe úplně tak jak to mělo být. Ano, a teď my jsme ho malovali v tom velkém vestibulu moderní galerii dole ve Fučíkárně, kde škola měla ateliéry. No a mně to přišlo strašně nudný, protože to bylo furt do kolečka. To. A teď ty moji kolegové, ty studenti restaurování, tak jako tak realisticky to dělalo. No a já jsem si dovolil tam dávat barvy a tak jako živějc dělat toho pána. Na Češ přišel ten profesor Toroň a teď tak kolem mě prošel, neřekl mi nic, ale zastavil se vedle u kolegy Bergera, jejíž rodina je známá, restaurátorská rodina, a říkal mu, pane Berger, tak to, co vidíte vedle, rozhodně ne. Jo, to byl nový pán. Jo, a pak ještě druhá věc, vlastně ta už byla taková ta závěrečná, že já jsem pořádal na škole různý večírky, protože jsem založil kapelu, teď jak dostat kapelu do Prahy, aby jsme si zahráli. Počkej, to jsi založil kdy tu kapelu? V roce 83. 83. A teď jsem si říkal, tak to by bylo dobrý, tak jsem začal organizovat jako vánoční večírky a jarní slavnost a tak. No a při tomhletom večírku, který byl jeden z posledních, nakonec jsem ho dělal mimo školu a dělal jsem v hotelu Tichý na Žižkově. Ten dneska je přeměnovaný, tam je Tichý. No. A tam jsem dělal akci, na kterou se sešlo 2000 lidí, ale tehdy ty povolení. Já jsem vlastně chodil s tím, že jsem dostal ve škole razítko SSM, šel jsem na ten obvodní úřad školský a tam mi prostě dali povolení k akci školní, která bude prostě večírek. Ano, večírek. No, ale tam se sjela vlastně Praha ze všech uměleckých škol lidí a tam bylo nadupáno. Hrála tam hudba Praha, Plastic People a já nevím, jaký kapely. A on mě tam viděl vystupovat, protože my jsme tam hráli. A ráno jsem se šel do školy jenom zbalit, ale on tam přišel opravdu v 7:30 už tam byl, na čapalně tam, jak se balím, protože jsem chtěl odjet domů, protože jsem byl unavený po tom večírku. A přišel ke mně, tak se na mě díval a říkal, pane Diviš, já jsem vás viděl. A já jsem říkal, no, já vím, že jste tam byl, no a vy tohle nemůžete dělat, tenhle obor. Já jsem říkal, proč bych nemohl dělat tenhle obor? No já jsem vás viděl a vy nikdy se nepodřídíte tomu, co to restaurování od toho studenta vyžaduje. Vy se nepodřídíte tomu autorovi, který ho máte restaurovat. Já jsem říkal, jak tohle to můžete tvrdit? A říkal, já vás viděl vystupovat a vy to nikdy nezvládnete. Takže podle toho vystupování. Podle toho vystupování při koncertě, jo. To já bych taky tipnul. Asi měl pravdu. Já bych to taky trošku tipnul. Musím říct, že určitě... Je to možná tvoje přednost, ale pro restaurování to není tak dobrý. Ne, měl určitě pravdu v tom, že bych s tím problém měl. A jak jste vymysleli ty tvrdohlavy, když jste zakládali? To byla iniciativa taky od tebe? S Jirkou Davidem jsme... Protože my jsme organizovali výstavy, konfrontace, na kterých začínalo 20 lidí, kteří jsme přesvědčovali, aby se zúčastnili, ale nakonec už jich tam bylo 70, a my jsme museli svážet věci, hlídat věci, a jsme říkali, tak to už bylo dost, tak teďka bychom mohli udělat něco koncentrovanějšího. Začali jsme oslovovat lidi, Jardu Rónu, a ten zas přišel na Václava Marhoula, a tak se to dal dohromady. A založili jsme vlastně touhle iniciativou tu partu těch 10 lidí, která začala vystupovat pod jménem Tvrdohlaví. A tak ty dopadly docela dobře, všichni Tvrdohlaví, ne? Já už jsem dneska odpovídal jednou na to, že pro mě je to neuvěřitelná statistická úchylka. Představte si, že na škole se sejdou lidi, kteří nemůžou vědět, jak kdo dopadne a jakou má před sebou kariéru, a dohodnou se na tom, že budou společně něco podnikat. A teď tenhle těch 10 lidí po čase opravdu všichni se prosadili. Petr Nikl, Franta Skála, Jan Darona, prostě všichni, včetně Václava Marhoula, úplně všichni. A pro mě je to úplně taková podivuhodná statistická úchylka.
A ona není statistická, tak ono to spolu souvisí, ale u tebe je teda zajímavý ještě ty krásný nový stroje. To byl jaksi pojem ve své době. 80. A svým způsobem je i do dneška, když dneska už je to trošku víc vzpomínka. To tak jako v té písnice, kdo pak si vzpomene. Ale prosím tě, tak já bych byl rád, kdybys tady s krásnýma novýma strojema vystoupil a vystupuj tak, jak jsi zvyklý, tedy jako sjete. Úplně normálně. Stanislav Diviš! Sestra umřela. Sestra umřela. Shabby finish, shabby finish, baby, shabby finish, shabby finish, baby. Ježíš pane, já viděl jsem toho na rybníce příliš. Shabby finish, baby, shabby finish, shabby finish, baby. Sestra umřela, měla ráda vorvaně, sbírala je. Fotila je, měla ráda vorvaně, musím zajet k moři, za každou cenu a říct vorvaňů. Sestra umřela.